Příjemný den, první červnový region je připravený, jsme rádi, že se díváte. Rožnované zapsali své město do České knihy rekordů. Sešli se totiž na náměstí a společně zaspívali. Připomenuli tak 750. výročí Rožnova pod Radhoštěm. Na Rožnovském náměstí bylo ve čtvrtek 1. června rušno. Už od 8 hodin se tady začaly scházet děti i dospělí, aby se společně pokusili o nový český rekord. Město Rožnov se v krátké době pokouší o druhý zápis do České knihy rekordů. Tentokrát je to v počtu dětí, dospělých a široké veřejnosti, prostě všech, kteří zpívají lidovou píseň, pocházející z místa, kde je ta píseň zpívána, což je v případě města Rožnov pod Radhoštěm píseň Rožnovské hodiny. Každý z příchozích se nejdříve musel zapsat do seznamu. Po půl deváté už bylo náměstí plné a k Rožnovanům se přidali i návštěvníci města. My jsme tady na rekondičním pobytu Svazu tělesně postižených místní organizace Lunch Crown. Takže když jsme se tohleto dozvěděli, hrozně rádi jsme sem přišli taky. Náměstí zaplnili hlavně děti z místních škol. Společné zpívání se nejdříve zkoušelo na čisto. Doprovod měla na starosti cymbálová muzika Mariánek z místní základní umělecké školy. V 9 hodin se začalo zpívat pod dohledem zástupců Pelhřimovské agentury Dobrý den, která je správcem České databanky rekordů. Podle prvních odhadů přišli na Masarykovo náměstí 2000 lidí. To, co je na tom nejdůležitější a nejkrásnější, je, že za prvé lidi se scházejí a za druhý, že zpívají to, co už zpívali ty pradědové a tak dále, ta tradice žije a je to prostě úplně potěšení srdce a ducha. Stanovit nový český rekord se podařilo. Závěrečné sečtení ukázalo, že se do akce zapojilo 2101 registrovaných zpěváků. Je to úplně super, že to se podařilo zaspívat na první pokus a přivedlo mě tady, pocházím z Rožnova, mám tady celou rodinu, tak mě pozvali, že se mám přijet podívat. Zpíval jste? Určitě. Rožnov pod Radhoštěm si letos připomíná 750. výročí. Také znakem, které složili zvíček od Pedlahví děti z mateřských škol. Ten byl poprvé veřejně k vidění právě během rekordního červnového dopoledne. V neděli v pravé poledne zazněl z kaple Cyrila a Metoděje Umíráček. Lidé z Valašska i jiných koutů republiky si tady připomínali 10. výročí uzamčení země před těžbou uhlí. Více než stovka lidí se vydala pod prapory okolních měst a obcí na vrchol hory Radhošť. Připomněli si tak 10. výročí dne, kdy tady byl zveřejněn a uložen dokument vyjadřující nesouhlas lidí z Beskyd s těžbou uhlí v tomto regionu. Stojíme o to, aby přece jenom jsme měli kam jezdit za zdravý vzduch. V Ostravě toho máme taky dost, takže jsme rádi, že aspoň někde je aspoň trošku čistěji. A určitě máme tam plno dolů, které se zavírají a nemyslím si, že by se mělo otvírat nějaký nový. Já jsem čestě proti tomu taky. Prostě vůbec nedrancovat, neničit, vůbec nic takového. Si myslím, že ty alternativní zdroje jsou. Svůj názor na plánovanou těžbu uhlí vyjádřili v roce 2007 obce i spolky zastupující téměř 200 000 občanů symbolickým aktem, uzamčením země Valašské na 100 roků. Pamětní dekret byl tehdy uložen do základu Radhoštské kaple. Letos poprvé mohla veřejnost vidět pohromadě všechny 4 klíče od této schránky. Držitelem jednoho z nich je i bývalý ministr životního prostředí Martin Bursík. Je důležité podpořit sdružení Naše Beskydy, které pracuje úžasným způsobem. Já jsem potkal desítky a stovky různých sdružení, které bojovaly za dobré věci a nepotkal jsem tak efektivní sdružení jako Naše Beskydy. Dokáží si pozvat ministra i vyšší politické šarže, dobře argumentovat. Výročí symbolického uzamčení země před záměry těžařů se připomíná každoročně. Hlas zvonu letos zněl jako tradičně i na Frenštátských horečkách. Ve stejnou dobu se letos zvonilo i na Radhošti. My jsme, abych pravdu řekl, byli na dost věcech domluvení, ať už s ministrem Babišem, tak my s ministrem Mládkem, a ani jeden z nich není ve funkci. Takže začínáme zase od znova, zase další a další jednání. Takže opravdu těch jednání s ministrů už jsme absolvovali za těch 10 let, co si tady připomínáme to uzamčení, několik desítek. Také letos udělovali pořadatelé akce titul Beskydská osobnost jako ocenění za aktivitu vedoucí k ochraně krajiny. Držitelem titulu se tentokrát stal Jaromír Zapletal, dlouholetý ředitel frenštátské pobočky společnosti Siemens.
V Rožnově pod Radhoštěm si budou připomínat dobu, kdy se tady přijížděli léčit hosté z celého světa. Na sobotu 10. června je připravena jednodenní akce, která ukáže, jakou atmosféru mělo město v éře klimatických lázní. Další z akcí připomínající 750. výročí města se chystá v Rožnově pod Radhoštěm. Historie města se bude připomínat v parku a okolí Společenského domu. Na sobotu 10. června je připravena akce Rožnov lázeňský. Začíná v 10 dopoledne. A my bychom chtěli především pozvat a vyzvat všechny Rožnovany, aby se k téhle akci Rožnov lázeňský připojili, tím, že najdou doma třeba některé starší kusy oděvu, případně dobové oblečení, které by právě souviselo s lázeňskou historií města, tak aby se mohli vydat do obou částí městského parku, tedy k hudebnímu altánu na Horní park i do Dolního parku, protože připravena nejen pro Rožnovany, ale i pro řadu návštěvníků je spousta zajímavých akcí, které by měly přiblížit lázeňskou historii Rožnova. Proběhne například turnaj ve hře petank a stejně jako v minulosti se budou moci lidé svést na pramici po hladině rybníku. Připraveno bude mimo jiné i inhalatorium, kde samozřejmě budeme moci dýchat některé bylinky, tak jak to bylo kdysi dávno zvykem, protože to byly vzdušné lázně v Rožnově pod Radhoštěm, ale protože byly i syrovátkové, tak samozřejmě bude možnost ochutnat žinči. Bude možnost ponořit se do dřevěných kádí, do syrovátky, do žinčice, okoupat se v tomto lahodném moku. Návštěvníci budou moci vyzkoušet i pivní pleťové masky. Připraveny jsou také lázeňské vycházky nad město. A tady se všichni účastníci od průvodce dozví něco o historii Rožnova pod Radhoštěm, o historii parku, náměstí, pivovaru a také kopce Kozák. A druhá procházka pak z parku povede směrem na Jurkovičovo rozhlednu, kde opět průvodce přiblíží tentokrát lázeňskou historii Rožnova, historii Valašského muzea a také důvod, proč na Karlově kopci stojí Jurkovičova rozhledna. V parku se bude i hrát, u hudebního altánu zazní dobová hudba. U hudebního altánu bude koncertovat Beskydský orchestr základní umělecké školy Rožnov se svým lázeňským promenádním koncertem a vystoupí také vynikající kopřivnické těleso Stanley's Dixie Street Band, který má také v repertoáru především písně z období konce 18. a počátku 19. století. Na trati mezi Rožnovem a Valašským Meziříčím bude jezdit i historický parní vlak. Pro ty, kdo si budou chtít odnést památku na lázeňský den, bude k dispozici fotoateliér. Ve frenštátském autokempu jezdili školáci na kole pod dohledem policistů. Proběhlo tady krajské finále dopravní soutěže mladých cyklistů základních škol. Zástupci místních škol v něm ale nebyli. Znalost značek, přednosti v jízdě a dalších pravidel si prověřili školáci Moravskoslezského kraje na dopravním hřišti frenštátského autokempu. Byla to jedna z disciplín dopravní soutěže, jejíž krajské finále se tady konalo na konci května. Jsou tady reprezentanti 6 okresů Moravskoslezského kraje, od Bruntálu vlastně až po Ostravu podle abecedy. Jsou to 4členná smíšená družstva, 2 kluci, 2 holky ve dvouvěkových kategoriích. První kategorie je 10 až 12 roků, druhá kategorie je 13 až 16 roků. Jednou z disciplín bylo i určení nejlepší a bezpečné trasy na mapě. To vyžadovalo maximální soustředění. Znalosti v praxi prověřila jízda na kole. Na to dohlíželi i dopravní policisté. Podle výsledku musím říct, že opravdu ví, dávají, ukazují směry jízdy, dívají se do cest. Musím říct, že opravdu ty děti, i ti mladší, jsou velice šikovné. Nejčastější byla právě neukázání ze směru jízdy, kdy vyjížděli z toho kruhového objezdu, ale tam to je takové složitější trošičku, protože je tam hodně mokro, že spíš se, že se báli, jako, že si drželi ty řidítka. Své síly změřilo celkem 48 mladých cyklistů a cyklistek, mezi nimi i žáci základní školy na Smetanově okruhu z Krnova. Ti loni reprezentovali republiku ve evropském finále soutěže. Byli jsme třetí a jako nebyly tam třeba mapa, tak to bylo také těžší, tam místo toho bylo nějaké hledání chyb na nějakých fotkách a tak. Dopravka nás baví, protože je to fajn, je to můj oblíbený jako kdyby kroužek a baví mě vyhrávat. To se tomuto soutěžícímu nakonec znovu podařilo. Jeho tým i letos ve Frenštátě zvítězil. Domácí školy v krajském finále nebojovaly. Okres reprezentovali mladí cyklisté z Nového Jičína, vítězové okresního kola soutěže. V Rožnově se hrál jeden z turnajů ve stolním fotbalu zařazených do světové série. Jakýmsi před zápasem před hlavní soutěží byl turnaj škol, na kterém startovalo 22 týmů ze 6 rožnovských základek. Rožnovské středisko stolního fotbalu Fus for Life Centrum pořádalo mistrovství základních škol. Letošní už druhý ročník přilákal do sálu Společenského domu znovu hodně hráčů. Na soutěži základních škol máme více než 22 týmů přihlášených. Z 6 základních škol z Rožnova. Během odpoledne se také odehrajou soutěže juniorských jednotlivců a dvojic.
takže pro děti je nachystaný pěkný program během celého víkendu. Žáci soutěžili v několika kategoriích, takže na jmenování všech vítězů tady není prostor. Pohárů, medailí či sladkých odměn se stejně dočkala většina zúčastněných. Vyhrát chtěl pochopitelně každý, ale výsledky tentokrát nebyly tou hlavní prioritou rožnovského šampionátu. Naším hlavním cílem bylo, aby se mladí sportovci dozvěděli o tomhle krásném sportu, jelikož Opatrovíš se nachází v Fus for Life centrum stolního fotbalu a my jim touto cestou ukazujeme, jak skvělý je to sport, jak nás to baví a co mohou dosáhnout. Začínající stolní fotbalisté nemusí hledat své vzory daleko. Tým rožnovského klubu Fus for Life je zásobárnou české reprezentace a jeho členům se dařilo na světovém šampionátu. Nedávno jsme se vrátili z mistrovství světa v německém Hamburku, kde český tým vybojoval třetí místo a náš sportovec Vojtěch Holub získal první místo v soutěži juniorských jednotlivců. Svou dobrou formu prokázali rožnovští stolní fotbalisté i v následujícím turnaji dospělých, který byl součástí světové série. I na něm v několika kategoriích obsadili stupně vítězů. To byla poslední reportáž dnešního regionu. Těším se na viděnou zase v úterý.